Takhle prostě vypadají úplně zbožky. Opilý Olomouc. Neříkej, že zbožky, už nejsme žádné zbožky. My nejsme zbožky, ani náhodou. Ani náhodou? Dívej. Počkej. Pijeme Coca-Cola. Teda mým Coca-Cola. Pijeme Coca-Cola. Já mám nechci. Děcka, vy máte dost, tady normálně. Na to sebe. Já jsem úplně střízlivá jako vždy. Já jsem střízlivá jak vždy. To, že člověk dá 10 pívek, paru zelených a je v pohodě, ne? Jasné. No, semeno za skle. Kofola koluje? Prý já nechci kofolu, já chci pivo. Tady někdo vede vášnivou debatu? Ty čupko! Ty myslíš, že když máš piču na 2 kousky, že máš Já mám šulína na 3 kusy? Ty máš šulina na 3 kusy? To je starý nácek. To je nácek. Který chce furt? Chce furt? Mám co, že chce furt. Je to nácek? A je na 3 kusy. 2 kůle a 1 páreček. No dobré, no. Dává se, ne? Dobře. Tak jsme doma. Já jsem v Třincu. Já tež, až jsem doma, ne? Na jebání vedou debatu. Kurva, že debatu. Marcelka už spinka. Najebána. Tomáš teď spinka. To je konec, tady děcka. Bacha Vojcek? Jdeme? Maruce blízno. Maruška Blínka. Jdeme ju odprovozit. Ok.